Za námi z letadla vystupují vojáci poslední rotace 13. strážní roty, kteří právě přiletěli z letecké základny Bagram z Afghánistánu. Jednotka ukončila operační úkol před měsícem a dále zabezpečila přepravu materiálu i techniky zpět do České republiky. Veškeré vybavení i vojáci jsou zpět, proto mi dovolte touto formou poděkovat vojákům za jejich nasazení při plnění úkolu, všem nadřízeným stupním za odborné řízení a rodinným příslušníkům za jejich podporu po celou dobu operace. Děkuji.